Ay, ya supe un poco de una chica negra. Musillana, ahí estás, dicen. Me da así. Cash a show. ¿Tienes tu juego? ¿Feo, eh? ¿Cómo hace? ¿Sabes si es con todo tu ítem? Decís tú si tú nascías, eso es lo que yo era que joder. Mata un semeo, te llevo mato. Let's go. Oh. Te llevo pink crash. Esse estrada. Puxa, pink isso aí. Tak ten já štěstí, že to vyjazd také z domova. Hep. Když se daří, tak se nedaří. No, on se jim i daří, ale... Tak to je, nic daří se. Jo, víc je to je ono, to se to. Vole! No, tak to si až prda, ne? Kam se mi se pojet? I si bude závodit, tak nemocený auto, jo. Náš moc. Ty učil táta čtete z doky? Tak z doky se já natáčet, ale jsem kdo se telefonu, jo. Už jsem se dvě auta, ty fone. A ty, že si skýpu vykydí, to je u nás. Ale někdy se ty závody konají, takže když se ty závody šel, to víš tedy, co ty závody konají, takové nahoru. Co ví taky, ty závody a tráče, ty fejly, co mě ty závody zase škodovka má to dále. A bude toho hodně vidí. Protože ty kreše, co jsou v Česku, a ty závodníci, jak je to si prostě jmenou. Uřekl Ruby? Ty vole. A jo, zase že se to řidič, když umí řídit. Takže tohle u nic závodníka, ne, pánové. Ty tohle je vlastně u nic. Prostě to koupne, no. Je to železo. A to kolo. Já jdu do prdele, já se tak už teď asi závodím. To je z toho Americe jednu závodníkovi na skálu. Že se otočil několikrát. A bylo to i autech. I nic, tak jsem to ještě 43. A to auto toho závodníka na skálu. Takže... I tam je signál ten na skálu. Těch autech je nádvě. Kde auto je na skau, ty auto je a tak dále. Takže i tak. On bych jako mu. Uj, happy kromu. Hej, tak to musí jak zácele. Ale ještí. Pěkně si z toho zničí. Jo, ještě jo. Ty Nebudeš já ven. Jo, jasně, já teď musím si to sklo. A jdu pede. Tome, až bude zhrává, poš, je pede. Kamo, udělej tam tomu takovou znášu, ty jdo ti neví, kudy mají jet. Kamo, jsou to hloupí, nebo co, že oni prostě ráží, prostě jen takový lidi, vidí ten vírus. Vy buď nevíl se asi. Tak bohle. Já bych to řekl asi z mém auta, že ej. Když obočí žádnou písku. Doleva je žopeva. A zeva. Prava. Ne. Zprava doleva. Leva doprava. Hm? Jak je to jednoduchý. Doučí. Ty se mě, aby tam to jelo. Doprava, ne, do Kuřice, že jo. Kam jiný nám tam mířit auto.
No, další fejce, mějte agresivní action, to auto je, jo, když mám červený, jo, feudu, ale a pak se jde kuká, že jo, a jo, fejce, že bojde, že bojde, jo, a že bojde, to je vlastně půd, jo, to je psa, jak je to sklo, co to je za asfalt? Vím, že to je nejlepší silnice, ale to je asfalt? Přestaň. Přestaň tady fakt. Ne, to je to páno. Super. To je vše. Ten se zachránil. Co uvěříš, jo? A já se našel. Kámo. Pojď, umí dojít do pravdy. Umí dojít do ty pravdy. A ufá, že jsi nic těho nezahodil. A zříš, nezavínky, jo? Jestli mi se to tak... No, tak kopá vás menších, protože ty pechy jsou trochu odebranější, jak nám to udělá a sešel by... Já nevím, kolik je ta opáza s té autem, takže... 2014, co? A to je furt... To je teď... Na skrauži... Co je to, oktávka? Je já postil. Kámo. Je to hodin dejt, jo? Jo, to je asi župovný. Udělá, že se děje asi nic nehod. Tak jdu. Tak to má dílej, jo? Ty má dílej. Hej, hej. Man, kite man. Co už slyšet? Jdu za boku. Že, tady jsou chlupky, ne, to bude... Tady jsou ani nějaký díry, tu. U teď, no, tady ty určitě nejsou nějaký díry. Proč mám kvůl SPD, ty ve? No, než je 14. Což někdy je SPD. Kam si mi co bíš a měneš ty vole? David, jí zpříšela ta suba. Jestli suba nejdeš do pěra. Že to všechno? To všechno. To je někoho jiného dělej, nebo že nás byl úplně podobný. Dobře. To myslím, že jo, jo, tu kra. Dobře, tohle byla... to bylo video. Jo, tady tenhle ten pátek tam točím dvě... Když se na dvě, ty... Pak čtyři, pak pět, kde mám reaction. Pak je to velký. Jo, potom jdu to asi začnu. Okay, I'm gonna say I'm gonna say, James. Aren't you proud? Don't try, baby, so don't try tomorrow.